tohle, tak libový prostředí, to je tak libový prostředí tohle, to je pek nádhera. Dar, tady Staroida, mám tady dnešní video, tady s novou kompozicí v rybníčku, s novým drčkem, takže vás tady všechny vítám. Zase jsem musel vymyslet nějaký téma, který dneska budu řešit, jo, trochu jsem to promýšlel, nic moc se mě úplně nerodilo, tak jsem musel vytáhnout žolíka a řeknu vám dneska něco o sobě. Na tomhle kanále mám tam jedno z těch klíčových slov makrobiotika a to má hodně společného i s nějakým veganstvím a tak, a to je něco takového, co tak jako trochu provozujeme, takže chci vás tím seznámit, jako abyste tušili tuhle část po mně a mohli mě za to třeba nesnášet nebo naopak zbožňovat, jo. Takže pokud si myslíte, že je maso nutný k životu, že vegani jsou pomílený a že prostě akorát spou všem svůj světonázor, tak rovno hoďte dislike a nekoukejte na to. Ale pokud vás zajímá to, jak jsem já k tomu došel a jak nad tím uvažuju a proč má smysl nad tím uvažovat, tak koukejte dál. Abych to uvedl na začátek hned, tak já nejsem vegan, jo? Nepovažuji se za vegana, ani žena moje tak, a to ze dvou důvodů. Za prvý, já nepotřebuji žádnou škatulku, do které bych se zařazoval. Vycházím z toho, jak to já cítím a jak to dělám, jo, takže být vegan to už znamená jakoby přijmout nějakou jakoby agendu a někomu se přidružovat a to vůbec nemám zapotřebí. Druhá věc je, že i když odmítám jíst živočišní výrobky, tak jsem tam prostě něco třeba s ním, jo, když je nějaká upečená buchta někde u babičky nebo něco, tak si třeba dám, nebo když mě někdo nabídne na někde na služebce, mě nabídli nějaký sušenky, že tam je třeba v tom máslo, tak jsem to snět, jo. Nebo když jsem si dal, nedávno jsem si dával čínský nudle se zeleninou, jakoby jen zeleninový, tak v tom prostě byly kousky masa asi z té pánvičky nebo něco, tak to kvůli tomu nevyhodím, jo. Ale tak jo, nebo žena třeba si kupovala kožený boty, jo, že prostě netlačíme na pilu, jo, ta cesta je spíš taková cesta té přirozenosti. A proto je tohle víc, by mělo být o té makrobiotice a než ne o tom veganství. To je možná taky dobrá jenom poznámka, taková premisa na úvod, jakoby rozdíl mezi veganstvím a makrobiotikou. No to má hodně společného v tom, jakoby, co v závěru ten člověk jí, ale je tam velký významný rozdíl. Vegani totiž říkají, veganství říká, co se nemá jíst, co se nemá dělat. A makrobiotika naopak jakoby dovoluje jíst všechno, ale spíš ti říká, co máš jíst a jak to na tebe zapůsobí. Jo, jak tam mezi sebou hrajou ty energie, co jsou extrémní potraviny, co jsou jakoby ty příjemnější yin a yang a podobně, jo. Takže to mi ten rozdíl a proto se mi ta makrobiotika tolik líbí a vždycky, když někomu tohle tlačím do hlavy, tohle taky bude prostě v playlistu aktivismus, tak nemluvím ani o veganství jako takovým, třeba z hlediska etiky, ale i když to taky. Ale spíš právě o tom, co jíst a jaký to má na nás vliv. Toto samotné veganství nebo i ta makrobiotika má několik rovin, a ty hlavní jsou právě zdravotní hledisko, nějaký etický, ekologický. Jo, takže zrovna to etický a zdravotní, to je to, co mě zajímá hodně. Takže i když nejsem vegan a spíš jdeme tou cestou makrobiotiky, tak jsem jakoby s tím veganstvím začal. Jo, takhle. Protože to se vrátím zhruba o 3-4 roky zpátky. To bylo v době, kdy vlastně moje tehdejší ještě přítelkyně žena, tak jakoby aktuální manželka, tak ona měla dlouhodobě vždycky nějaký problémy s jídlem, jo? Že má tohle jakoby citlivější to trávení, takže různě nejedla nějaký maso, zkoušela, co jí dělá dobře, co jí dělá hůř. A tím, že byla i v Anglii jako operka v indické rodině, tak se naučila vařit hodně ty indické jídla, které jsou jakoby z velké podstaty vegetariánský, čili bez masa, tak měla i tyhle ty recepty, takže dlouhou dobu jsme fungovali jakoby tak nějak doma tak trochu vegetariánsky. Respektive, žena tam maso nejedla už skoro vůbec a dělala si oběd nějaký sama, když byla doma nebo chodila na oběd v práci a o víkendu jsme vždycky jedli vlastně bez masa a já, když jsem chodil do práce, tak jsem si v týdnu dával nějaký masový oběd, jo, ale jinak jsme prostě v tohle pouštěli, jedli jsme třeba hodně nějaký sýry a nějaký saláty k večeři a tak, takže to bylo jakoby už takový jakoby podhoubí toho. No a pak se stalo jednou to, že nevím, jak jsem se k tomu dostal, prostě když si na YouTube najdete, zadáte nejdůležitější video, který jste kdy viděli, nebo nějak takhle to má, je to pojmenovaný. Narazil jsem prostě na YouTube na přednášku jednoho veganského aktivisty, Gary Jurovsky se jmenuje. A to byl prostě takový jakoby klíčový moment,
to byl prostě takový katalyzátor, který mě vlastně úplně překopil na tu druhou stranu, jo. Z toho videa vám tady dám ukázku. Today we're going to talk about the world's forgotten victims, animals, and the world's oldest and strongest addiction, meat. I'm going to challenge your belief systems today, so certain parts of the speech will be intense, but let me start with a quick disclaimer. I am not here to be your enemy. In the meantime, I have some rhetorical questions for you. Is slavery owner, victim, profit, domination exclusive to the human race? Have blacks, Jews, women, and children been the only victims of this atrocity? Have not cows been enslaved? What about pigs, chickens, turkeys, fish, sheep? If they're not enslaved, then what are they? Free? Every year in America, without mercy, we murder 10 billion land animals and 18 billion marine animals. Not for health, survival, sustenance, or self-defense. People eat meat, cheese, milk, and eggs for four reasons. Habit, tradition, convenience, taste. I mean, if somebody was mean to an animal in front of us when we were little, we would have screamed and cried. And that's because we all used to understand right from wrong when it came to the treatment of animals. Until somebody told us and taught us differently. I am here to talk about the worst form of cruelty and violence taking place on this planet, even though most people don't seem to care about it. No tak to bylo pro představu, abyste viděli, jakým stylem to je dělaný. Jo. On tu přednášku dělá hodně, on to veganství prosazuje z té roviny té etiky, jo, a je dost jako radikální a kompromisní. V některých státech má zakázaný vstup, je považovaný za teroristu, protože i osvobozuje zvířata a tak. A ten jde tou cestou té etiky. Pak jsou aktivisti, kteří jakoby prosazují to veganství z hlediska zdravotního, ekologického a tak. A já jsem byl tehdy v práci a nějak jsem si to pustil chvilku a asi po čtvrt hodině, když mě to úplně jakoby pohltilo, jak on o tom mluví, protože ten jeho styl je fakt jakoby dobrý, jo. Tak po čtvrt hodině jsem psal ženě na Skype, poslal jsem jí to odkaz a říkám, hele, teď jsem zaseklý na tomhletom videu, já vím, že tyhle videa nemáš ráda, ona YouTube odmítá a tak a všechno, a když jí někdo má tlačit nějaký názor, tak je na to strašně alergická, ale tohle prostě mělo být, jak to bylo, jo, protože já jsem jí to takhle poslal, pustil jsem jí to a koukal jsem dál. A ona mi asi za půl hodiny napsala, že vlastně na to kouká a že jí to jako dost jako taky jakoby nějak na ní působí, takže ona byla jen 4 hodiny vlastně za mnou. Takže místo práce jsem to prostě celý dokoukal. Nebo nějakou významnou část, ono to je docela dlouhá ta přednáška. A teď jsem to vypnul a říkal jsem si, ty vole, já vůbec jako nemám chuť na maso, jako já to nechci jíst po tomhle. A říkal jsem si, jako něco se fakt ve mně jakoby pohnulo. A já jsem si říkal, já už to fakt jako vůbec nemám chuť tyhle věci jakoby jíst, jo, prostě ty tu mrtvou hmotu, nebo to mlíko hlavně, že jo, jako prostě bílá smrt, jo, a prostě nechci to jíst. Tak jsem, to bylo ještě nějak před obědem, takže ten den jsem šel ještě v práci na oběd a dal jsem si nějaký salát s nějakýma kuřecíma nugetkama a dal jsem si jednu a řekl jsem, ne, fakt, seru na to. Ještě jsem v té době, neskočil jsem potom jako nějak jako nadšeně, euforicky. Naopak jsem to hodně jakoby zvažoval, jo. To už bylo v době, kdy už jsem si prošel nějakýma jakoby rychlýma rozhodnutíma. A naopak tohle mě hodně zaujalo, jak se to začalo v mý hlavě rodit, že jsem nad tím tak kontemploval. A říkal jsem si, uvidím, jak to bude druhý den. Jestli to ve mně jakoby zůstane ten pocit. No, tak jsem se druhý den ráno probudil, furt jsem měl takový pocit. Naopak jsem šel na oběd, dal jsem si nějaký smažený šampiony. A tak tam byly ještě třeba vajíčka, že? Ale už to bylo bez toho masa. A fakt to jakoby zafungovalo, jo, a žena mi řekla to samý, že ona prostě taky už jakoby nechce jíst to maso vůbec. Ona ho nejedla skoro ani předtím, jo, ale občas něco dala, ale to platilo hlavně na ty série, na to mlíko, to jsme jedli hodně, jo. To je pro hodně lidí, když si mají představit přechod na veganství, tak si dokážu představit tu vegetariánskou variantu bez masa, jo, ale když byste lidem chtěli sebrat séra, jo, různý síry dobrý a tak, tak to je o dost větší překážka. Takže takhle jsme to, pro nás to zase taková překážka nebyla, ale to bylo to, co jsme jedli hlavně, a maso jsme už za stolik nejedli.
No takže se to takhle zlomilo a přestal jsem jíst vlastně maso a tyhle všechny věci. Všechny věci dohromady, no maso, mlíko, vajíčka. Za tu dobu, za ty 3 roky jsem měl párkrát maso, jo. Občas jsem si dával rybu třeba, jo, protože jsme se pak brzo vydali tou cestou ty makrobiotiky, kde je i to maso, jakoby, tam nic není zakazovaný, jo, tam i to maso se prostě může jíst, jo, ale moc dobře pak už člověk ví, jak to v tom těle funguje, jak by to maso měl jíst často, jak ho upravit a tak. Takže jsem si dal občas jakoby rybu, ale teď asi poslední 2 roky, rok a půl už jsem maso neměl vůbec, vůbec na to už chuť nemám a je to prostě úplně pryč. Takže ta první vstupní brána byla to veganství, jakoby tenhle ten jakoby nějaký možně ideologický směr. Ale hodně brzo, nevím jak se nám to podařilo, možná díky knížce Radost ze zdravých dětí, jo, kterou já propaguju úplně všude. Takže vám ji propaguju i teď a tady, takže vám můžu dát tady obálku té knížky, jak vypadá, určitě si ji pořiďte. Teda pořiďte si, pokud vás to jako zajímá. Tohle napsala paní Stanadelová, to je taková jedna z guru české makrobiotiky, doktorka, a ona předtím napsala knížku Radost z jídla a ta asi se tolik neprodávala, tak pak napsala knížku Radost ze zdravých dětí, jo, takže úplně krásná jakoby komerce a krásný jako marketingový tah. Ale ona ta knížka opravdu je tak dělaná, jo, je pro vlastně pro těhotný maminky a pak i vlastně potom pro ty děti, pro ty první roky života, jakoby nějaký popis té stravy, ale celkově tam je ta prezentovaná ta makrobiotika a různý recepty makrobiotický, samozřejmě bez masa a mlíka, je tam pár nějakých desertů s vajíčkama, ale jinak to je takhle až skoro veganský. A to tam takhle je, no, takže jsou tam popsané jak ty principy té makrobiotiky, o tom, že to je nějaký jiná jánka, že to je prostě z východu a taková jako bububu ezoterika. Ale jinak to je takovýhle jakoby příjemný, takže já nevím, jestli to bylo tímhletím nebo nějakýma jinýma cestama, ale prostě jsme začali nad tím uvažovat jako v rovině té makrobiotiky, takže z toho módu, co nesmím jíst, tak na ten mód jakoby co a jak chci jíst. Takže takhle jsme se k tomu dostali, no, už to je, já mám v telefonu, mám jakoby i datum, kdy to přesně bylo, to byl nějaký červen, takže možná teďka v červnu už to budou 4 roky. A je to super, jo, jsem z toho vlastně nadšený, jo. Funguje to výborně a to nadšení moje plyne ze 2 důvodů. Jedna věc je, že se cítím jakoby dobře i nějakým způsobem zdravotně, protože tehdy v té době jsem hodně zhubnul, asi 10 kg asi za měsíc. Takže ne, že bych tohle doporučoval jako hubnoucí kůru, ale mně se tohle fakt stalo. Asi za měsíc jsem prostě zhubnul dost významně, od té doby jsem trochu i přebral na nějakou svoji si přirozenou váhu. Jo, že v té tehdejší práci mi kolegové začali říkat dachau, jo, že jsem fakt byl. Hodně to víte, jsem takový jako bledej a to jsem byl vždycky. Jo, a tady jsem měl úplně propadlý tváře a tak. Ale jakoby cítil jsem se strašně dobře, protože mě to jakoby tak nějak, jak jsem byl, tak mě asi neúplně vyhovovalo. A i doteď to prostě funguje všechno parádně. No a druhá věc je, že já jsem vždycky byl takovej, že jsem chtěl stát trošku mimo ten konvenční ten prout, jo. A když se začnu věnovat, jsem se začal věnovat tomuhle, tak to je úplně jako zlatý grál pro mě. Jo, protože být ať už vegan, i když se za ně nepovažuju, nebo jakoby dělat nějakou makrobiotiku, být takhle aktivistický v tomhle směru, tak je pořád dost netradiční role, jo, takže já si v ní vyžívám. Pardon. A o to jsem v ní i silnější. Jo, takže proto se můžu dovolit vám to i tlačit tady v tomhletom videu. Tak to by bylo asi všechno, jo. Tohle video je první na tohle téma, jo, co tady mám. Předpokládám, že těch videí bude mnohem víc, jo. Chtěl jsem třeba točit video o tom, začít tím, ale začal jsem radši tímhle. Chtěl jsem točit video o tom, proč vlastně moje děti jsou vegani, že jo. Že takhle je teďka vychováváme, protože prostě nebudou jíst to, co my nejíme, jo. Jak to pak bude dál, to si nechám právě na to další video. Jo, a zrovna na to téma těch dětí a veganství by těch videí šlo natočit taky celá řada, jo. Takže proto je tohle nějaký video první z řady, nebude to tak dlouhý. Ale určitě jsem připravený o tom mluvit dál víc, klidně o té makrobiotice. Za ty roky jsme se v ní nějakým způsobem posunuli, jo, ale u makrobiotiky platí, že prvních 7 let je to člověk furt začátečník, až potom jakoby se dostává do další nějaký fáze. Makrobiotika zároveň není jenom o jídle, ale je o celém životním přístupu a to se nás tak nějak trochu jakoby dotklo, nějakou práci s energiema, životníma a tak.
Takže o tom taky můžu mluvit. Pozor, nebudu mluvit asi o čakrách a o ničem takovým, to je totiž ten další asi level, ale tam tak daleko jsme se asi nedostali. Ale ještě to je taky téma, který je možná se k němu jednou dopracuju. Takže tak. Takže těší mě, že jste se mohli se mnou poznat i z téhletý stránky. Pokud jste to dokoukali už sem a nedali jste dislike na začátku, tak teď už nezbývá jiná možnost, než to olajkovat. Pokud to chcete v nějaký svý komunitě sdílet, jako podívejte se na tohohle debilního vegana, nebo naopak z druhé strany, pokud se v těchto sférách pohybujete, tak to můžete klidně nazdílet. Tohle je příjemný video od Rybníčku. Takže pokud vás to zajímá, chcete vidět, s čím dalším přijdu, tak určitě dejte odběr. Díky moc všem starším i novým odběratelům, který mi postupně jakoby rostou, jsem za to fakt moc rád. Vnímám to jakoby dobrou motivaci pro to pokračovat dál, jo? Protože i ty videa, co mám, tak teď lezou přes stovky views, to znamená mají víc zhlídnutí, než já mám odběratelů, z toho ne všichni ty odběratelé jsou aktivní, takže jakoby v tom vidím nějaký potenciál, takže v tom chci rozhodně pokračovat, zvyšovat kvalitu a přinášet témata, který budou vás zajímat. Takže to by bylo opravdu všechno. Už to má nějakých 15 minut natočených, takže já už musím valit do práce, abych dneska stihnul něco odhákovat. Tak se mějte, čau.